lidi, my jsme Šišačky.cz a tohle je naše úplně první video na tomhle kanále. Jo. Budeme točit, převážně, kraviny a kraviny. Jo. A debilofy. A dneska budeme dělat kotouly. Ano, a může mít na to. Takže ahoj, takže já ten kotoul teď udělám, jo? Tak, šikovná. A druhá bude Eva. A teď já, Ada Games. Dobře, stočku. Teďka budeme dělat dozadu. Malá upoutávka, než tam náš pacient vyleze, teda Julča. Pacient. Tak ta to neumí. a Teď. tam vyleze. Žiž tady jsou takový magoři, tady vidíte? Jako? Petr tady je největší. A tady ten je takový v pohodě docela. Kronos senior.